Kolik dáte dneska? Třetího? Druhého. Druhýho? Včera nebylo prvního, ne? Ne, třetího máš pravdu, ona je neděla. Já mám sobotu. A zima jak sníh. No to. To je fakt rozdíl. Když jsem začal tu kameru vybalovat, tak svítilo. Tak si bylo sluníčku. A teď velký půl. Tak co, jedete? Jedem, kluky. No. Co vás zdržela za mnou? Co asi na to? Jo. Je to však, to baví. Tak ještě kousek. Kousek, jo. A i tady, jo. Tak ještě kousek. Tady je, no. Aspoň udělá. To je vlastně taky jako kůže, jak je to krčí, a to prvé taky hezky je ten šampon na tím dočí. Tak to bych taky počkal. Myslím, že to taky bylo prázdno. No, přesně tak. To si po jídle už. Ale já jedu, natáhni se za mě, jo?
jestli jsem to tady, ne? A to určitě je někdo. Ona moje, a on byl tamhle. Jak je tam? Jo, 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 už ho vidím. Tam to? Už ho vidím. Tam je drifta za sebou. No to asi jo. Toho to vůbec kam odrovají. Maminko proklíná, co mu to slibovala. No to jo. Kousek. A teď si čel sluško, bylo to hnedka lepší, co? No. Že na to bylo vidět.
Řekneme ještě jednu jízdu, ne, když si sluníčko. A jestli nahoře bude sítě, tak já jdu ještě jednu. Je to mazec teda. A teď ta hromovka tady. To bude mňamka. Ať to bude boj hohlej život. Přikrč se! Přikrč se! No. Oh, už pozdě. Ne, že se to chtělo přikrčit, víš, že tady je naškrábaný hluboký sníh, no. Ne, hodinku. Tak tady už není jako. Já už jsem nějak automaticky zajel tam.